1.50 a tam bude jako první Sebastián a Hosman Tuletika. Jeho čas 29.58. Jako první 1.08.85. Myslím si, že plave určitě rychlejší než... Jeď se, pane, jeď! Plava do kolena. Trhnu ti koule, jestli to nedá. Sebastián Adam drží v pozici prvního závodníka, prvního plavce na dráze číslo 4, přesně tak, jak se proboval do poledního splave. 150 metrů, Sebastián Adam, 1.35.65, motoleta. Poslední pár metrů a systém start cíl a vítězství pro...